zvýšení atraktivnosti jeřábových záběrů a prakticky neomezené úhly záběru dané scény poskytuje kamerová servohlava Mejla Prot. Váha zařízení je 2,5 kg, horizontálně i vertikální rozsah 360 stupňů. Nosnost servohlavy maximálně 10 kg, umožňuje tedy jak práci se všemi DSLR kamerami včetně kompendia, tak i s profesionálními HDV kamerami. Vždy je třeba pouze přenastavit těžiště zařízení pro daný typ a rozměr kamery stavitelnými šrouby na vertikální části servohlavy. Pro použití větších kamer je pak nutné hlavu jednoduše osadit výkonnějšími servomotory. Servohlava umožňuje jak zavěšení na plavmou koncovku ramene jeřábu, tak i její přímé postavení například na stativ. Záleží na využití a konkrétní potřebě. Funkce a možnosti servohlavy se tímto nijak nemění ani neomezuje. Nezávislá a variabilní rychlost otáček obou motorů je dána vlastním softwarem a je plynule volitelná úhlem vychýlení ovládacího joysticku. 360 stupňová otáčka od 24 sekund při pomalém pohybu do maximálních 6 sekund při plné rychlosti. Na rozdíl od konkurenčních zařízení v podobné cenové relaci, kde jsou rychlosti pevně dány, je tato funkce nadstandardní. Obsluha jednou osobou je nenáročná. Skloubení pohybu ramene jeřábu a především citlivost ovládání joysticku vyžaduje skutečně krátkou zkušební dobu. 12V napájení zařízení je zajištěno jak adapterem ze sítě, tak například v terénu autobaterií. Přímá kontrola snímku pak přes referenční monitor umístěný přímo na jeřábu.